dorazíme rychle. Ta jsou BMW, bude tourovat strašně, jaký to je kravál, protože to auto dělá kravál, dělá to brinkuje. Ráno nastartuje s bavou a hned turování, jen tak pro zábavu. Sousedí jsou nasrani, do prdele, jaký to je kravál, sousedí. Vylety z baráku a řvou, co to tu děláte za kravál. Jenom když otevřeš garáž, tak sousedí budou držet hubu, protože vidí legendu. Ta jsou BMW, GTR, stejně jako Ford Mustang, Hoonigan, stejně legendární auto až kej. Germány, reverse, to prostě ne. Auto jako stejně Hoonigan, oboje jsou ne. To prostě ne.